Když jsme dorazili, nejsme tu sami, je to známá. Bár. No a teď teda čekáme ještě něco a přijde. Takže čo lidi, už jsme přibližně hodinu v autobusu, ale nenatáčíme sem to, protože byla tma a nešlo nic vidět. A teď čekáme a půjdeme na svačinu a pak nevím. No, mám tady být nějaký zpěvák, ale to nebude hned. Já si myslím, že to bude někdy na konci. Zástupce Škoda Auto, vedoucího vnějších vztahů pana Michala Kaderu. Máme ho tady? Prosím, pojďme, přátelé! Dobré ráno. Dobré ráno. Nikola Abrelová a Markéta Bártová. Velký komplex, přátelé! Poslední, co mám, poslední, co mám. Stojím tady sám.